Přejte svému dítěti luxus být dítětem. Vaše dítě, vaše televize, vaše zodpovědnost. Moderátorky zpravodajství líčí a upravuje vizážistka Martina Kosová. Po týdnu vám přinášíme přehled všeho podstatného, co se děje ve vašem městě. Na druhou adventní neděli byl připraven v kostele Zvěstování Panny Marie koncert, kterému předcházelo slavnostní předání šeku z dobročinné akce Milénia. Kadeřnický salon Milénium v Ostrově působí již 10. rokem, proto se rozhodli právě v tomto jubilejním roce uspořádat dobročinnou akci. Jsme se rozhodli uspořádat něco, co pomůže i někomu druhému, takže jsme si vybrali právě nemocnici Ostrov, která je velkou součástí tohoto města, a podařilo se nám díky našim zákaznicím a díky vlastně kolegyním v práci vybrat částku vlastně 45 tisíc, která bude použita na koupi dětských postýlek. Způsob, jakým se peníze vybíraly, byl, dá se do jisté míry říci, také neobvyklý. Každá zákaznice tím, že přišla k nám, nechala si udělat nějakou službu, tak vlastně část zisku jsme věnovali právě na tuhle sbírku. Šek si v kostele přebral sám primář dětského oddělení Jiří Souček. Tak já děkuji, že takový nápad přišel. Zřejmě organizátoři mají nějaké zkušenosti s porodnicí a dětským oddělením nemocnice v Ostrově. A rozhodli se, že učiní sbírku na postýlky pro novorozence. Největší výhodou postýlek je to, že jsou polohovatelné, dají se přizpůsobit výšce maminek, anebo zvolit jinou polohu v případě, že má miminko jakýkoliv zdravotní problém. Touto postýlky s moderním designem, s určitýma funkcemi, které původní postýlky, tak jak je známe, z porodnic neměly. Částka 45 tisíc korun byla použita na koupi třech postýlek. Dětské oddělení jich má v současné době 8 a rádi by se dostali na počet 12 kusů, který by měl být podle slov primáře dostačující. Celá akce se konala pod záštitou poslance Jana Bureše, který také nešetřil slovy chvály. Tak já jsem hrozně rád, že se našli lidi, kteří mají také v sobě velké srdce a kteří nemyslí na sebe, nemyslí jenom na svoje podnikání, ale chtějí také pomáhat těm ostatním. To je vždycky věc, která si zaslouží nejenom náš obdiv, ale samozřejmě i naši pomoc. Po předání následoval adventní koncert, který byl poctou pěvecké a herecké legendě Franku Sinatrovi. V adventním čase se po celém světě vyrábí a vystavují betlémy. I Ostrov se může jednou takovou výstavou pochlubit. Klášterní kostel Zvěstování Panny Marie nabízí od začátku prosince unikátní výstavu betlémů. Přijít prohlédnout si můžete betlémy nejen z Čech, ale i z Afriky, Jižní Ameriky a Španělska. Ani letos tu nechybí ručně vyřezávaný betlém od ostrovského řezbáře a sběratele Václava Nekoly, který svůj první betlém vyřezal už v roce 1985. Ve sbírce mám 52 figurkových betlémů a 140 papírových betlémů. Tento stav je k loňskému roku, letos jsem si přikoupil další. Nejcennějším betlémem pro pana Nekolu není, a to možná překvapivě, jeho vlastní výrobek. Nejmilejší betlém je, který jsem dostal, a je z olivového dřeva a je z města Betlém. Kolik času zabere samotná výroba betlému, jak sám říká, není pro něj samotného až tak důležité. Jen pro představu vyrobit jednu figuru trvá okolo 6 hodin a pokud je složitější, tak až 2 dny. Motivací do další práce mu jsou i výrobky ostatních kolegů. Součástí výstavy ještě se dál nachází tzv. Foukací panáci, to jsou, který kouří, a pak jsou tady louskáčky a další věc, taková typická pro Krušnohoří, jsou pyramidy točící, který pohání teplý vzduch. Výstava nabízí i netradičně pojaté betlémy ze zásuvek psacího stolu od Vladimíra Lesera, ale i spoustu dalších, které jsou vyrobeny například ze skla, vosku, kovu, keramiky, porcelánu, a najdete tu i paličkovaný nebo uháčkovaný betlém. Pokud se chcete vánočně naladit, neváhejte zavítat právě sem. Výstava betlémů tady potrvá až do 15. ledna.
Již od roku 1995 získává první občánek našeho města finanční dar. Tato tradice se letos ale překvapivě rozroste. V letošním roce schválila Rada města, že finanční dar získá nejen první narozené miminko v příslušném roce, ale i poslední narozený občánek. Od roku 1999 až do roku 2010 předával starosta města dar ve výši 2000 korun. Od letošního roku se finanční dar ještě navýšil, a to na částku 3000 korun. Už v pátek 2. prosince naděloval Mikuláš, a to v prostorách Československé obchodní banky. Pro hodné děti, které sem přišly v doprovodu svých rodičů, byl připraven za básničku nebo písničku balíček s nadílkou. Už po několikáté za sebou byl v našem městě zaznamenán případ, kdy hořely popelnice. Na začátku prosince hasiči opět vyjeli, a to tentokrát do Lipové ulice, kde vzpláli kontejnery na plast a papír. Díky včasnému zásahu hasičů nevznikly velké škody a kontejnery tak nebyly zničené. Je tedy potřeba, aby občané dbali zvýšené pozornosti a v případě, že se stanou svědky požáru, ihned zavolali hasiče na známé telefonní číslo 150. Od středy 7. prosince byla zrušena jedna z větších drogerií v našem městě. Do konce prosince jí bude následovat hned druhá. Žádné bližší informace ke zrušení obou prodejen se nám nepodařilo získat. Předvánoční čas si můžete přijít zpříjemnit na druhé adventní trhy, které se uskuteční na Mírovém náměstí, a to v neděli 11. prosince. Od rána tu budou připraveny stánky, které nabídnou všem návštěvníkům různé druhy zboží. V prostorách Domu kultury se můžete seznámit s tradičními řemesly krajkářek a řezbářů. Na zahřátí nebude chybět svařák a další teplé nápoje. V našich zprávách jsme vás informovali o změnách ve vydávání občanských průkazů po novém roce. S tím je spojena také odstávka úseků cestovních dokladů a občanských průkazů, a to v období od 23. prosince do 2. ledna, kdy budou z důvodu technických úprav obě pracoviště uzavřena. V těchto dnech tedy nebude možné podávat ani žádosti, ani vyzvednutí hotových dokladů. Základní škola Májová zve na den otevřených dveří, který proběhne v pátek 9. prosince v odpoledních a sobotu 10. prosince v dopoledních hodinách. Zváni jsou nejen budoucí prvňáci se svými rodiči, ale například i bývalí absolventi školy. Prohlédnout si můžete přijít jednotlivé učebny a seznámit se s historií a současností školy. Čet s Mikulášem rozdávají dárky 5. prosince. Do Březové u Sokolova přišli o dva dny dříve, aby odměnili sportovní gymnastky za jejich výkony. V sobotu 3. prosince proběhly mikulášské přebory ve sportovní gymnastice za účasti 90 závodnic Karlovarského a Plzeňského kraje. Závodilo se v 5 věkových kategoriích, které byly nazvány podle blížícího se svátku. Andílci, Rarášci, Čertice, Pekelnice a Ďáblice. Ostrovský oddíl TJMDDM reprezentovalo 12 dívek ve všech 5 věkových kategorií. Nejmladší andílci cvičili na lavičce pro sníh a skákali přes bednu. Z ostrovských děvčat skvěle zacvičila Lenička Burešová, která se umístila na 5. místě. Mezi staršími rarášky, které předali cvičení na hrazdě, vybojovala rovněž výborné 5. místo Karča Kuncová. Nejobsazenější kategorií byly Čertice, které cvičily již na Malé Kladince. 7. místo Barči Bláhové bylo rovněž skvělým výsledkem. V kategorii Pekelnice bohužel ostrovská děvčata umístila až v 2. půli závodního pole. Nejstarší Ďáblice zvládly 4-boj na výbornou a přivezly do Ostrova 2 medaile. Simča Moudrá vybojovala stříbro a Eliška Belicová bronz.
Do klubu Městského domu dětí a mládeže Ostrov jste zváni v úterý 13. prosince od 5 hodin na tradiční vánoční zvyky. Děti si zaspívají koledy, připomenou tradice našich babiček a nebudou chybět ani novoroční pranostiky. Na půdu Staré radnice jste zváni ve čtvrtek 15. prosince od 17:30 na vánoční koncert Když se snese sníh. V podání pěveckého sboru Gymnázia Ostrov zazní české i světové vánoční písně. Kostel Zvěstování Panny Marie je připraven na neděli 18. prosince od 5 hodin, čtvrtý adventní koncert. Své koledy vám představí známá skupina Roháči. Do špitálního kostelíku do Lázní Jáchymov můžete zavítat ve čtvrtek 15. prosince od 5 hodin na živý betlém. Čeká na vás vánoční pohádka v podání dětí. A teď už pozvánka na příští týden. Na čtvrtek 15. prosince pro vás připravujeme aktuální zprávy z Ostrova a jeho okolí a pořad rozhovor na téma, kde si budeme povídat s inženýrem Tiborem Hrušovským o ostrovské teplárenské. Tolik ze zpráv z Ostrova, mějte se hezky. Moderátorky zpravodajství líčí a upravuje vizážistka Martina Kosová.